Dobré, horké odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí a je tady pořad pro vás, o vás, s vámi. Pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Já vás u něj opravdu vítám a děkuji všem, kteří se na nás soustředili a poslouchají i v toto horké odpoledne. A jak předpověď ukazuje, bude to asi pokračovat. Nejdříve bych se chtěl vyjádřit a splnit přání našich přátel biskupů byzantského patriarchátu, biskupů Timoteje a Metoděje a jejich představeného patriarchy Eliáše. Oni nás poprosili, zdali bychom nemohli zveřejnit jejich vyjádření ke návrhu změny Otčenáše papežem, lži papežem Františkem. Já se domnívám, že text modlitby Otčenáš, jenž jsi na nebesích, je neměný po několik set let, možná až tisíc let. A to, ta změna jasně hovoří o tom, že Bergoglio chce změnit křesťanský řád. Jenom bych chtěl připomenout vám všem, našim milým posluchačům, aby si našli v našem archivu pořad Štrasburské memorandum, které osvětluje vše, co se děje v současné době. Toto Štrasburské memorandum bylo sepsáno a utajováno v roce 2014. Hovořilo se tam o tom, co bude následovat. Migrační vlna, inkluze ve školství, adorace homosexuality, jejich sňatky a všechno to podepsal papež František a tehdejší prezident Evropské unie von Rompuy. Je s podivem, že toto strašlivé štrasburské memorandum připodepsal také zástupce moskevského patriarchy Kirila. A právě na základě tohoto memoranda, štrasburského memoranda, všechny následující činy papeže Františka jasně korespondují s tím, že on poslouchá to, co mu bylo nařízeno a co bylo zakotveno v tomto memorandu. Znova opakuji, je to v našem archivu pod názvem Štrasburské memorandum. A teď už k tomu, co mi napsal a poslal patriarcha byzantského patriarchátu Eliáš. František změnil Otčenáš. František stanovil změnu v modlitbě Otčenáš v prosbě neuveď nás v pokušení. Tvrdil, že formulace je nepřesná a vzbuzuje dojem, že Bůh provokuje člověka řešit. Je zajímavé, že něco takového nenapadlo ani apoštoly, ani mučedníky, ani svaté po celá staletí. Nikoho z nich nenapadlo si myslet, že Otčenáš sformuluje lépe než Pán Ježíš. František touto pseudoreakcí Otčenáše prozrazuje, že vůbec nezná podstatu boje o spásu nesmrtelných duší. Je to boj s ložiskem zla, které je vnitru člověka i s duchem zla, ďáblem. Pokušení samo o sobě není zlem, je nám dáno k očistě. Písmo říká, Bůh s pokušením vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. Korinským 10.13. Ve zkoušce, v pokušení, se člověk učí vítězit a tím získává milost. Je zde ale i riziko, že neobstojí. Proto může milost získat i jiným způsobem, a to modlitbou. Ježíš nás učí prosit. Neuveď nás do pokušení, ale zbav nás od zlého. František bojkotuje realitu, že v písmu svatém jsou určité pravdy, které si jen zdánlivě protiřečí. František rovněž bojkotuje, že tajemství Bůh zjevuje pouze těm, kteří činí pokání a následují Krista.
František se pokání vyhýbá. Pouze o něm básní, ale koná pravý opak. Pokud se při změně očenáše odvolává na odborníky, kteří ale víru nemají a ruší Boží slovo, pak jsou to odborníci v herezí. Jaký je praktický dopad Františkových změn? Za prvé, změnou nastane chaos a při společné modlitbě hádky, překřikování a nevraživost jednoho na druhého. Za druhé, změnou Kristovy modlitby Otčenáš je dán precedens k dalším změnám, které budou hlouběji a hlouběji likvidovat poslední zbytky víry a tradice. Za třetí, František falešnou změnou odvádí pozornost od potřeby podstatné změny. Tou je pravdivé pokání, které jediné vede k obrodě církve, jak k ní vyzval arcibiskup Carlo Maria Vignano. Konkrétně je dnes František povinen toto. Za prvé, odsoudit hereze neomodernismu a synkretismu, které ničí církev. Za druhé, odvolat své hereze v Amoris Laetitiae. Za třetí, kajícně se přiznat ke krytí homosexuálních zločinů a ne veřejně lhát. Za čtvrté, celou homosexuální síť na nejvyšších místech v církvi zlikvidovat. Pak František musí rezignovat z úřadu. On však od této své největší povinnosti odvádí pozornost změnou modlitby Otčenáš. Je to vrchol pokrytectví. František jedná jako pseudolékař, který pacientovi, jemuž hrozí vykrvácení, místo nutné pomoci, urychlí smrt eutanázií. Dnes je v liturgii skutečně nutná změna, ale nikoliv v modlitbě Otčenáš. Je nutné vypustit jméno Františka z liturgických modliteb. Jako heretik zastává papežský úřad neplatně. Jeho neplatnost potvrzuje písmo svaté Galilejským 1:8-9 a věroučná bula Pavla IV. Přestat zmiňovat Františka v liturgii je dnes nejaktuálnější a nejnutnější změna. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu. Tak vážení přátelé, to jsem chtěl jenom splnit slib, který jsem našim přátelům, biskupům Metodějovi a Timotejovi slíbil, a takže jsem ho splnil. Dále bych chtěl uvést, že samozřejmě už teď je zapnutý telefon, já si ho dám sem, abych viděl na jeho číselník, protože je vypnutý zvuk. A můžete volat nebo psát samozřejmě 731 720 756. Ještě jednou na telefon studiový 731 720 756. A už tady máme hned nějaké dvě SMSky, tak já je vemu, ale pak bych se ještě chtěl vyjádřit k něčemu, co si myslím, že je nutné komentovat. Dobrý den, pane Kapal, jaký máte názor na nesekání trávy v městech a kdy zavítá nějaký odborník na sucho a přírodu do Svobodného rádia? Díky, Michal z Brna. Tak zdravím pana Michala z Brna. Víte, ono se tvrdí, aspoň staří zemědělci a lidé, zahrádkáři, měl jsem takové v rodině a nakonec Soňa je taková zahrádkářka vášnivá také, tak ono se tvrdí, že když je enormní sucho, tak se tráva neseká. Protože tím, jak se nechá tráva vysoká, tak i ta rosa, která v noci je, tak se tam udržuje. Poznáte to, když se tou travou, vyšší trávou projdete bosí, jak je krásně vlhká a mokrá po ránu. Pokud ji vysekáte a většinou se sekají trávníky na co nejnižší úroveň, tedy na takzvané golfové hřiště, pak samozřejmě ta nízká travička, co tam zbyde, tu rosu neudrží, neschová a slunce ji vypálí. Takže já nejsem příznivcem
v suchém létě přílišného sekání trávy ani ve městech, ani nikde jinde. Něco jiného je, když je vlhké léto. Pak je to na místě. Tak to za prvé. A kdy odborník na sucho a přírodu do Svobodného rádia? Odborníka na přírodu jsme tady měli, byl to pan inženýr Simon, se kterým jsme, je to lesák, se kterým jsem hovořil o kůrovcích a mám v úmyslu ho také ještě pozvat, abychom si popovídali na stav lesů, protože jsem někde četl, že je zásluhou toho kůrovce a zelených, kteří, a to znamená pirátů také, kteří proti kůrovcovi bojovali, takže stav našich smrkových lesů, které tvoří většinu našeho porostu, je přímo katastrofální. A co se týče odborníka na sucho, tak z takového žádného nemám ve své databázi. Nicméně, pokud byste někdo věděl o něm, dejte mi na něj spojení, není vyloučeno, že bychom se o tom mohli popovídat nějakého klimatologa. Já jsem se snažil sehnat telefon na pana klimatologa, teď mi vypadlo jméno, ale nepovedlo se mi to. Takže takhle. Tak další SMSka, která tady je. Zdravím vážený pane Vladimíre, zaregistroval jste šikanu ruských účastníků piety v Lidicích s transparenty v azbuce? V poválečných letech čestnou stráž konali příslušníci Československé armády i Rudé armády, která území osvobodila a účastí rovněž vyjadřovala pietní úctu obětem, kdy podobných případů vyvražděných a vypálených obcí byly na území Sovětského svazu tisíce. Strašně se stydím, že tu šikanujeme ty, co se přijdou poklonit obětem nacistů. Cítíte to taky tak? Jirka z Pardubic. Ano, cítíme, my jsme se už k tomu vyjadřovali včera v komentovaných zprávách Soni Zikmundové, já to ještě zopakuji a přidám něco nového. Za prvé, onen člověk, Petlička, tak ten si snažil udržet své zřejmě dobře placené místo ze státního rozpočtu a je papežtější než papež. A protože současná politická, řekl bych, elita je nasměrovaná k dehonestování Ruské federace a Vladimíra Putina a všechno, co je ruského, nejvyšším způsobem, nejhorším způsobem, tak se domníval, že tímto dá najevo svou lojalitu k tomu establishmentu a doufal, že mu třeba zvýší plat z našich daní. Vznikla kvůli tomu petice, aby byl odvolán, a tu petici si můžete najít na, když napíšete petice, tak se to tam by mělo objevit. Já si tu adresu nepamatuju přesně. Nicméně je tam jeden fakt ještě. Byla to podle informací, které jsme získali, tak tam byli zaprvé ruští motorkáři, ale hlavně to byla česká odnož nočních vlků, tedy Češi. A mezi nimi byl poslanec sněmovny parlamentu České republiky Jaroslav Foldyna. Já si nedokážu představit, kdyby ten věnec za ty noční vlky tam šel položit právě pan Foldyna, takže by ho mohl nějaký čičmunda, by mohl zabránit poslanci parlamentu, sněmovny konkrétně, položit věnec na pietní místo. Ono mu vadily ruské nápisy v azbuce a prohlásil, že ten věnec tam budou moci položit, až sundají ty ruské nápisy v azbuce. Co tím chtěl říci? Můžeme spekulovat. Kdyby měli ty názvy napsané ve švabachu, tedy starým německým písmem, tak by mu to nevadilo. Kdyby tam neměli ruské nápisy psané azbukou, ale byly by tam dvě symboly dvou blesků, tak by mu to nevadilo. Je to výsměch. Chování pana Petličky byl výsměch všem obětem v Lidicích, všem zastřeleným mužům, všem umučeným ženám, všem zašantročeným a zavražděným dětem. Byl to políček do tváři
do tváře všech, kteří chtěli tou přítomností vyjádřit úctu k jejich památce. Já se domnívám, že takovýto úředníci nemají na svých místech nic, co dělat. Nemají tam právo být. Tenhle ten člověk se prý, jak jsem se dneska dočetl, nebo včera, vytahoval, že zlikvidoval předsedu Českého svazu bojovníků za mír, bývalý protifašistický bojovníky pana Vodičku, který tam nesměl vystoupit. Teď se vedou ohromné snahy, aby tato příspěvková organizace státu, která združuje nejenom zbytek přestárlých bojovníků proti fašismu, protože ty už většinou vymřeli, ale združuje tam i takzvaný třetí odboj, tedy bojovníky za mír v minulém režimu, tak se snaží tuto organizaci zlikvidovat jenom proto, že si pan předseda Vodička dovolil vyznamenat poslance sněmovny za KSČM pana Zdenka Ondráčka za to, že zaprvé iniciuje a zveřejňuje seznamy pomníčků a řekl bych pamětních desek rudoarmějců, kterých u nás položil život při osvobozování Československa, i když v podstatě Slovensko bylo fašistickým státem od Němců, tak jich tady padlo 160 tisíc. A mají tady někde na některých místech různé pomníčky. Ty samozřejmě nikdo dneska neudržuje, protože se to jaksi nenosí. A tak pan Ondráček ze svých prostředků vlastních se stará o několik těch pomníčků, uvedl je do důstojného stavu a vyvíjí veřejnou aktivitu na to, aby se o ty pomníčky starali i ostatní. Například se k němu přidal bývalý místopředseda Komunistické strany Čech a Moravy, pan Josef Skála, který v tom dělá taky hodně práce. A pan Ondráček dostal od Českého svazu bojovníků za mír, dostal vyznamenání. Spíš takové uznání. A to bylo, prosím, ta událost, která v podstatě znedůvěryhodnila osobu předsedy tohoto svazku nebo tohoto sdružení a upadl v nemilost a snaží se ho vycpat, vyhodit. Snažila se o to paní Jana Bobošíková, která se vecpala sprostým způsobem, vecpala do čela lidických žen, spolku lidických žen, a tam měla hlavní slovo při tom, aby na volbách valné hromadě zapsaného spolku Český svaz proti bojovníku za svobodu, tak měla rozhozené sítě, aby pana Vodičku nezvolili do svého čela na předsedu, ale aby zvolili právě jí. A dokonce s tím si byla tak jistá, že na tento volební valnou hromadu přizvala Českou televizi a když, a na to máme svědky, kteří mi to volali, a když volba nedopadla ve prospěch paní Bobošíkové, ale byl zvolen znova pan Vodička, tak šíleně naštvaně vylítla z té budovy, kde čekala ta Česká televize, a vyštěkla na ně, můžete jít domů, on to zase vyhrál. Tady aspoň vidíte, kdo se snaží získávat rozhodující místa i v takové organizaci, jako je Český svaz bojovníků za mír proti násilí. Takže takhle to bylo, mě to pobouřilo na ten dotaz, samozřejmě pobouřilo mě to nejenom kvůli tomu, že byla odmítnuta nočním vlkům, české sekci nočních vlků, položit na pietní místo květina, ale ty květiny oni museli kvůli ruským azbuce nášivkám položit někam jinde. Navíc
mě pobuřuje, a to už dlouhou dobu, když na pietní místnosti lidických obětí visí obraz nacistického SS-mana, důstojníka, který se osobně podílel na likvidaci Lidic. Pak se stal v Německu známým malířem a ten obraz onkl Rudy, jmenuje strýček Rudy, a je tam namalován nějaký SSák, strýček Rudy. A tento obraz, prosím, visí obraz vraha lidických lidí, mužů, žen a dětí, visí pietní místnosti lidického památníku. Je to do nebe volající a to mě pobuřuje daleko víc. Kam až jsme to došli? Stejně tak mě pobouřila účast Angely Merkelové na oslavách nebo vzpomínce na Overlord, vylodění spojeneckých sil v Normandii. Co tam chtěla vzpomínat? Na porážku svých předků? Na porážku nejhroznějšího režimu v historii lidstva? To jí hamba, tuto ženu, nefackovala. Můžu vám říct, že kdybych byl já na jejím místě, tak já bych se toho nezúčastnil, protože bych si nemohl vážit sám sebe. Já vím, ono se tvrdí, že potomci nemohou za své předky. Ale toto byla pietní vzpomínka na vylodění odpůrců německého Wehrmachtu. A ona přece je představitelkou tohoto státu, který vyprodukoval Hitlera, spoustu válečných zločinců, nacismus, genocidu, holokaust. Je to výsměch všem 50 nebo kolika přes 50 milionů mrtvých ve druhé světové válce. Nejen zásluhou Německa, ale i Japonska. To tam ale nebylo. Takže to mě pobuřuje taky. Tak ještě, když už jsme u toho, než mu další SMS-ku, tak bych se rád vyjádřil, opět se na článku jednoho webu, který se prohlasuje vlastenecký, tak se objevilo velká lež. Tento web, slyšel jsem na to krásný příměr, ale není po 10. hodině, tak ho nemohu použít. To za prvé, za druhé, taková slova ani nepoužívám. A oni se tam vytahují, že jejich zásluhou byl zvolen pan generál Hynek Blaško do Evropského parlamentu. Já bych řekl, že o to, kdo má větší zásluhu na zvolení pana generála Blaška, řešeno diplomatickou řečí, by se dalo s velkým úspěchem pochybovat. Konec konců, pan generál Blaško sám ví, kdo a jak se za něj postavili, a řekl to hned po zvolení v neděli v 1:30 v noci do televize Žarka Raptora TV. Tam to jasně řekl. Vůbec to nebyl žádný. No já to nebudu nazývat, ale byli jsme to my, kdo jsme ho prosazovali, a to prosím, jsme měli naprosto jiný názor na pana generála, než mělo několik kandidátů z čela té kandidátky. My jsme si ten názor prosadili a jsem za to rád, protože máme v Evropě z České republiky alespoň dva chlapy, kteří neuhnou ze zájmu bojování za zájmy České republiky ani opít, kteří se nenechají uplatit, kteří se nenechají ukřičet. Pana Ivana Davida a vítěze voleb pana generála Hynka Blaška. S oběma pány jsem domluven, byli tady hned po zvolení, a jsem domluven, že mají, myslím, že 2. července je ustanovující schůze Evropského parlamentu, a jakmile ta schůze skončí, tak se s nimi budu domlouvat, aby mi oba, každý ze svého úhlu pohledu, pověděli, co se tam v tom parlamentu evropském projednávalo, a vždycky v průběhu další doby
jednou za 1,5 měsíce, tak přibližně, by měli pánové u nás vystupovat, je to tak domluvené, a dávat informace, co se tam projednávalo a jak hlasovali oni. Takže to je to. Teď vemu zase SMS-ku, ale znovu opakuji, můžete samozřejmě i volat. Tak tady další. Zdravím, vážený pane Vladimíre, zaregistroval jste šikanu ruských, jo, to už jsem četl, a tady ještě si dovolím dodat. Děda byl v odboji, s babičkou také patřili k vyhnaným ze Sudet, jako prvorepublikový četník byl z ohrožení života. Oba byli držiteli paragrafu 255 za odboj a věřím, že by dnes byli v odboji opět. Jirka z Pardubice. Mohutně dnes vysílání vypadává. Ale, vážení, u nás to nevypadává. My tady máme na tom vysílacím programu zařízení, už jsem to říkal několikrát, znova to opakuji, že zaprvé tady máme zakoupený program, který znemožní vysílání tady u nás. Bohužel, protože to jde, to vysílání přes spoustu dalších bodů vysílacích, tak někde na té trase u někoho to může vypadávat. Ale s tím samozřejmě my nic udělat nemůžeme, protože to na to nemá, na to neexistují žádné programy, nic jiného na to neexistuje, hold, než, a to je přesně ono, o čem mluvil ten člověk, placený z Ameriky nebo ze fondu CIA a Velké Británie, který tvrdil, že oni nebudou útočit na ty, kdo dávají takzvané desinformace, ale budou se snažit o narušení komunikace mezi těmi desinformátory. Když si to převedeme do češtiny, tak mezi těmi, kdo říkají pravdu, a mezi těmi, kdo to chtějí poslouchat nebo číst. Takže i to je možná součástí to rušení právě tohoto boje. Konkrétně se jedná o cenzuru, co si budeme povídat, podobnou, jako byla cenzurovaná Svobodná Evropa nebo Hlas Ameriky. A dnes už jsme opět ve stejné situaci. Zase se to ruší, zase se to cenzuruje a o tom se budeme bavit i o té cenzuře dneska od 19 hodin s Martinem Konvičkou. Tak, pane Jiří z Pardubice, já taky věřím, že váš děda by byl v odboji. Můj děda byl francouzský legionář, byl po válce až do 24. roku členem Masarykovy gardy, to znamená, dneska by se mohlo říct, že hradní stráž nebo tak nějak, a byl aktivním odboji i za druhé světové války, byl zavírán, mučen a přežil to s velkými následky, doživotními následky, ale přežil naštěstí. Já jsem přesvědčen, že stejně tak můj děda jako můj otec, který si užil Jáchymova, tak že by byli dnes oba dva na stejné straně, jako stojím já. Jsem o tom přesvědčen. Tak srdečně zdravím, pane Kapal. Rád vás občas poslouchám a odivujím, jak se skoro ve všem vyznáte. Celé rodině rádi a přeji hodně sluníčka na zahrádkách. A dotaz, co si myslíte o plánu zrušit DPH a zavést daň z obratu? Moc děkuji a těším se na další pořady Klíma. Já už jsem o tom tady hovořil s jedním odborníkem a s Karlem Jankem, to je makroekonom, a shodli jsme se na tom, respektive on, že daň z obratu nezvedala konečnou cenu produktu, nýbrž byla zdaněno jenom pohyb mezi jednotlivými dodavateli na ten konečný trh. Já se domnívám, že k tomu, aby se zrušilo DPH a znova se obnovila daň z obratu, tak k tomu současní vládní ekonomové určitě nesáhnou, protože by přicházeli o peníze. Takhle oni mají peníze z každého toho, kdo má větší příjmy než náklady z toho DPH,
a nakonec to vždycky zaplatí ten, kdo zaplatí v každém státě na světě všecko. Konečný spotřebitel, lid. Takže já se domnívám, že DPH u nás zrušené nebude. Tak, teď tady máme další ještě SMSky. Tak, tady mi napsal náš posluchač Pavel. Přeji pěkný den, velice rád si poslechnu, i když někdy najdu nějakou nepřesnost. Jako náš pořad, naše pořady. Již ve dvou pořadech jste zmiňoval o 1,2 násobku mzdy pro cizince. Pokud jsem bedlivě poslouchal, tak 1,2 násobku zaručené mzdy prosazuje pan Středula a není tím porušen nový zákoník práce, protože tuto mzdu musí dostat všichni zaměstnanci, jinak by došlo k porušení zákoníku práce. Tímto opatřením se celkově zvedají mzdy o 20% nad zákonný limit. Je mnoho zaměstnavatelů, kteří vyplácejí jen minimální mzdu. S pozdravem, Pavel a jméno. Pane Pavle, já bych k tomu řekl asi toto. Pokud by se jednalo o zvyšování o 20% základního platu pro české zaměstnance, tak proti tomu neřeknu ani slovo. Já jsem bouřil proti tomu, že pan Petříček sem chce pozvat v prvním řadě, v prvním kole 40 tisíc Ukrajinců a zaručit jim 1,2 násobek té mzdy, toho mediánu u nás. A já se ptám, proč? Proč nemají mít, to jsou všechno agenturní pracovníci, to nejsou pracovníci, za které by ty podnikatelé, za které by platili sociální, zdravotní, nic. Ty by vypláceli peníze agentuře. A agentura, známe, jak to chodí, by vyplatila polovinu toho do státního rozpočtu, co by měla. Já jsem bouřil proti tomu, aby se uzákonilo, že ukrajinští dělníci, ne ti, kteří tady už pracují za určitých podmínek, ale ti, kteří sem pozvou, které sem chce pozvat pan Petříček, takže jim zaručuje 1,2 násobek, teda zvednout platy o 20%, a spousta našich lidí, přesně jak vy to píšete, je placena jenom z minimální mzdy. Tihle ti lidé, těch 40 tisíc ukrajinských dělníků, by bylo vůči našim dělníkům zvýhodnění. A to se mi nelíbí, protože já jsem přesvědčen o tom, že teď máme konjunkci. Teď je v podstatě ekonomika v šlape. Západní ekonomové, včetně našich ekonomů a vizionářů, vzpomeně na pana profesora Staňka, předpovídají nejpozději v roce 2021 velkou hospodářskou krizi, která by měla být o 20 až 100% horší než ta v roce 2008 a 2009. A já říkám, proč zveme ukrajinské dělníky? Proč neuděláme tak, jak se to udělalo za Drábka s invalidy? Tam všichni invalidé, myslím i ti, kteří byli v invalidních důchodech, byli podrobováni přísným prohlídkám a byly jim snižovány za prvé ty jejich kategorie a za druhé příspěvky na péči a byly přezazováni do těch nižší. Proč něco podobného neudělají tady s těmi našimi nepřizpůsobivými, kteří jsou ve valné většině práce schopní, ale radši jsou za daleko větší peníze doma, protože jim to stát doplácí a přeplácí. A proč tito lidé nejsou na těch nekvalifikovaných pracovních místech, na které se počítají ti ukrajinští dělníci? To potom, až přijde ona krize, budeme my, kteří platíme daně, a věřte tomu, že i já jako důchodce platím sakra daně, protože nejsem živý jenom z důchodu, ale pracuji i nadále.
tak my všichni potom budeme platit těm 40 tisícům, nebo kolik jich sem přijde ukrajinských dělníků, podle zákona podporu v nezaměstnanosti. Já spíš tvrdím, aby se tady využívaly místní zdroje. A zajímalo by mě, kolik procent našich nepřizpůsobivých, tmavších spoluobčanů nepracuje. Údajně, že nemohou sehnat práci. Tak vám řeknu konkrétní případ a znám i podnikatele jménem, tykám si s ní, to kamarád. Má stavební firmu a chtěl dát nepřizpůsobivým v jednom větším městě možnost si vydělat, aby nemuseli být na dávkách. Slíbil jim peníze, stejné peníze jako zedníkům z Česka, když budou odvádět stejnou práci. Dopadlo to tak, že tam přišlo, přihlásilo se, dal inzeráty, rozhodil sítě mezi těmito komunitami. A představte si, že tam přišlo, asi 18 těchto lidí. Ale všichni chtěli zálohu. Dopředu chtěli zálohu na výplatu. Dostali po 500 korunách, vyfasovali monterky, vyfasovali nádobí, tedy nářadí, a měli přijít druhý den tam a tam do práce. Z těch 18 tam přišlo 5. Ti ostatní sebrali zálohu, sebrali nářadí a už se neukázali. Třetí den tam z 18 přišel 1 a ten tam zůstal. 17 z nich vzalo zálohu, ukradlo to nářadí a už se neukázali. Proč by chodili do práce, když dostanou od státu peníze? Takže, pane Pavle, proti tomu já jsem. Proti tomu, abychom my dělali bene zahraničním dělníkům. Protože uvidíme, jak to tady bude vypadat, až skončí ta konjunkce. Tak máme tady další SMSky. Pepa Žižka, zdravím Vladimíre, dodávám, přisvojování si Aeronetu zásluh za zvolení pana generála Blaško, to už je snad víc než chucpe, to je poche. Ano, podle Pepy Žižky je poche znásobením židovského slova chucpe, tedy hnusu. Samozřejmě je to svinstvo a takhle on totiž manipuluje lidmi. On tam 2 měsíce nadává a kydá kýble nepravdivého hnoje na SPD, ale potom, když SPD i přes tu jeho snahu uspělo, tak aby se ukázal, že on proti ním není, tak řekne, že podporovali pana generála Blaška. Je to lež, vážení. Nepodporovali nikoho. On tam řekl v jeden den jednu větu, aby volili pana generála Blaška. Bylo to v pátek, když už byl pan generál většinově zvolen, protože většina lidí, jak bylo vidět, šlo v pátek a dostal většinu z těch preferenčních hlasů, kterých bylo 47,5 tisíce, už v pátek. Takže jsem přesvědčen o tom, že to bylo jenom taktika, aby si jakoby získal důvěru. A teď zase jsem zvědav a vzpomeňte si na mě, jak dlouho to bude trvat, než se začne psát a vytahovat, nevím tedy odkud, ale špína na pana generála Blaška. Dokonce jsem přesvědčen o tom, že se tam začne zmiňovat o tom, že studoval velení v rámci spojených sil armády České republiky, které byly v NATO, takže to studoval to velení v Bundeswehru. Jsem zvědav, kdy toto vytáhne. On se s tím nějak netají. Tak, jdeme dál. Stále výpadek po užitém časovém úseku. Přišel jsem na stream 1 a je to OK. Standa Plzeň. Ano, prosím vás, vy, který posloucháte na tom nejvíce sledovaném streamu, tak ten je nejvíce napadaný. Běžte na ty další streamy, proto jich tam máme tolik, protože všechny rušeny být nemohou. Takže je to tak. Pane Standa, udělal jste dobře, protože
Říkám, u nás tady nemáme jediný výpadek, to by mi to ukázalo. A dneska tady byl technik, takže jsme se o tom bavili. To by my nejsme napadávány, je to po cestě. Tak ještě pro posluchače, kterým v počítači vysílání pod Windows vypadává. Přepnul jsem si na Android a drží. 1-2 násobek mzdy Ukrajincům podle všeho porušuje zákoník práce, neboť ten stanoví za stejnou práci stejnou odměnu. Jirka z Pardubic. Jestli pan Pavel nemyslel, že se to snaží ten 1,2 násobek do toho zákoníku práce zamontovat jako součást kolektivních smluv, které by měly být ze zaměstnanci sepisovány, nevím. Ale každopádně 1,2 násobek, to je o 20% vyšší mzdy pro Ukrajince, se mi zdá neskutečná sprostňárna a výsměch našim českým pracovníkům. S tím souhlasit nebudu. Zdravím vás do studia, přidám výtku na odlehčený. Ve včerejším pořadu jste chybně uvedli, že Michal Tučný neprodává mák. Hned na začátku písně se přiznává Milan. A vidíte, on tam prodával taky mák? No vidíte, tak to mě jako uniklo. Tak to by nemohl v Americe zpívat, chudák. Tam nahoře, Michale, nemohl by si zpívat, protože v Americe je mák zakázán, protože by se z toho mohly dělat drogy. Jsem zvědav, kdy to dorazí i k nám. Opravdu, pane Milane, uvidíme, jestli si ještě budeme moci za nějaký ten rok dát moje oblíbené buchty s mákem. Tak máme telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se, nebo dobré odpoledne, slyšíme se. Já jsem vás teď jsem to zapnul a poslouchal jsem od těch 1,25 o těch Ukrajincích. Vyšlo to od pana Středuly, já jsem to poslouchal přímo rozhovor. Ano. A bude to na ambasádě na Ukrajině, už budou mít v těch papírech o žádost práce v České republice zajištěných těch 25%. Aby už jeli sem do Čech s tímhletím papírem. Ale já jsem nad tím přemýšlel a pane Kapal, zkuste se podívat na to z druhé strany. Když zaměstnavatel, já dělám v dopravě, jsem zaměstnaný jako v dopravě, tak zajímaví byli ty Ukrajinci pro ty dopravce jenom na základě toho, že brali malý plat. Jinak za nima jsou škody, rozbitý auta, ano, a tak dále, nepoctivá práce. Když jim dají 1,25 násobek, tak si ho nikdo nenajme. Jsou nezaměstnatelní. Jsou zaměstnaní jenom na pozicích, kde nemůžou toho moc zničit. Jo? Já bych byl spíš proto, aby byl přirozený výběr těch lidí. Jako kvalitně, aby si udělali lidi kvalitu a ne kvantitu. On vycházel, pan Petříček, z toho, že tady brečí firmy, ano, že mají málo nekvalifikovaných sil. A tak, že je musíme dovést z Ukrajiny. On vycházel vstříc ukrajinské vládě, protože na Ukrajině je tak šílená nezaměstnanost a už přes 10 milionů ukrajinských mužů pracuje všude možně po světě a živí ze svých výdělků ty rodiny, co nechali doma v Ukrajině. A tak právě, aby jim vyšel vstříc, tak proto udělal toto gesto, že je sem vememe. No a aby ukázal, jaký je lidumil, tak jim slíbil ten 1,2 násobek, tedy o 20% větší mzdy. A mě to vadí, protože oni by měli mít stejná práva, když už sem přijdou, ale také povinnosti, jako každý jiný zaměstnanec, jestli je z Ukrajiny, z Česka, z Maďarska nebo z Moldávie, nebo já nevím odkud. Samozřejmě máte pravdu, ale ten pohled je, že ty lidi nebudou, o ně nebude zájem. No nebude, ano. Jakmile bude tohle uzákoněno, tak si ho nikdo neveme. Oni jako zedníci se neosvědčí. To množství, to je jeden ze sta. Jo, to je stejný. Bez profese, bez odbornosti. Takže ty byli zajímaví jenom proto, že dělali za 60 korun od rána do večera. Přesně, jak říkáte, a můžu vám říct, já jsem se setkal s jedním takovým zedníkem Ukrajiny
a ono mu to moc nešlo. Já jsem se ho ptal, jestli je vyučený zedník nebo co, a on mi řekl, že není, že je inženýr elektrotechnik, teda říkal to on, a že na Ukrajině nemohl sehnat práci a že musí živit rodinu, takže šel sem dělat toho zedníka. A máte pravdu, proto oni berou ty cizince, tyhle ty firmy, protože ty dělají opravdu za menší peníze a navíc za ně ty firmy nemusí platit sociální a zdravotní poplatky. Když jsou odvody. Přes agenturu. Ale jsou přes agentury. Podívejte se, jestli tam máte někde u vás IKEA. V IKEA tam všechny ženské, které se starají o uklízení toho nádobí v těch jídelnách, tak jsou Ukrajinky. Ano. Všechny. Tam není jediná Češka. Já se na to dávám pozor, když tam jdeme. Protože to je kvůli tomu, že jsou laciný. A tyhle ty Ukrajinci, kteří by za ně museli platit, tak máte pravdu, asi by nebyli zaměstnaní. Nicméně mě pobouřil ten postoj pana Petříčka. No, ono to fakt vyšlo z pana Středuly. Ne z Petříčka. Petříček už je jenom jakoby druhej na pořadí. Tohle by myslel Středula a obhajuje to tím, že vlastně de facto podkopávali oni práci na hodinu pro český lidi tím pádem a tímhle tím, že jim to jako stopne, jo? Tak je otázka, co s tím udělají oni dál. Pan Středula to hovořil v co se týče českého prostředí. Mě pobouřil pan Petříček proto, že na Ukrajině vyjednával 40 tisíc Ukrajinců, že doveze 40 tisíc Ukrajinců. Tím mě jako dojal, jo? Jo, já vám rozumím, ale on se potom právě Středula bavil na základě tohodle, že o těch Ukrajincích 21,5, že oni podkopávají cenu hodinové práce pro český lidi. Když jim dají 21,5, jsou nezaměstnaní, nikdo je nebude chtít. Jo, třeba to byla taktika, já nevím, no, ale každopádně to je svinstvo. Jo, uvidíme, co s tím vyvedou dál, pane kapitáne. Uvidíme. Helejte se, mějte se fajn a naschledanou. Naschledanou. Tak já jsem tady měl ještě jeden problém, a který jsem chtěl hovořit a teďka jsem na to zapomněl, no nic, tak si vezmeme další SMSku. Dobrý podvečer, díky za pořad, pane Kapale. Pro info, k rušení pořadu dále sděluji. Posledních cirka 14 dní při snaze poslouchat přímý přenos mě hned naskočí porno stránky s tím, že byly nalezeny viry a při poslechu stránek požadovaných je nyní na stránkách SR je uvedeno nezabezpečeno. Může hrozit poskočení. Musela jsem použít antivirový program, píše paní Marie. To je ten útok, prosím vás. My máme naše stránky zabezpečené a denně se to kontroluje. Tohle to je přesně ten útok, že oni to tam šoupají na ty stránky, i když nikomu ty stránky, a nejsme sami, to se děje i na stránkách Nové republiky, stává se to na dalších takových, řekl bych, pronárodních stránkách. To je ten boj proti těm, jak oni tomu říkají, desinformátorům. A to je ta změna taktiky. Nejdřív se snažili ničit ty vysílatele a ty, co to psali. A teďka, podle pana Vávry, který, jak říkám, je to poskok západu, tak oni, že budou rušit komunikaci. Takže jestliže jste používala antivirový program, paní Marie, tak jste udělala velice dobře, ale naše stránky zavirované nejsou. To tam někdo implementuje po cestě. U nás to jako je v pohodě. Takže aspoň tady vidíte, jak se ten boj proti té alternativě, skutečné alternativě, tak jak se zostřuje. Ale co je zajímavé, mně se tohleto objevilo na stránkách pana Davida, mně se to objevilo na stránkách pana Protiprout Hájka, ale nikdy se to neobjeví, a to je zajímavé, objevuje se to na našich stránkách, ale nikdy se tohleto neobjeví na stránkách Aeronetu. Vysvětlí mi to někdo, proč se to neobjevuje taky tam? Já to nevím. Vážený pane Vladimíre, tak už se Američani chystají napadnout Irán. Oni vlastně od vybití Indiánů a různých jiných válek, včetně té hrůzné vietnamské, kde zapalovali malé děti a jiná svinstva,
a ještě jim tam posypali zemi napalmem. Marie. Paní Marie, já se obávám, že za prvé Irán je sedmým státem, který se měl zničit. To bylo už naplánované ještě za Bushe, když spadly dvojčata, tak se domluvili, že tam musí lítnout do Afghánistánu, do Iráku, do Libie, do Sýrie, do Jemenu a mimo jiné tam byl i do Egypta. V Egyptě se tam taky došlo k té vládě, dostali se tak moci radikální muslimové, naštěstí to tam vzal ten jeden generál do ruky a vypráskal je. A ten jeden poslední stát, kterýmu se to nedařilo, tak byl právě Irán. A uvědomte si, že oni rozvířili třeba válku v Jemenu. Ale o Jemenu se téměř na světových médiích nehovoří, i když tam dochází k příšernosti. Například každou hodinu tam umírá v Jemenu jedno dítě hlady. Tady paní Šojdrová schání horko těžko nějakých 15 sirotků, od někud z Arábie, ze Sýrie a v okolí, po celé Evropě a zatím je nesehnala, ale vůbec je úplně jedno, že každou hodinu tam umírá jedno dítě hlady v těch svěrných táborech v Jemenu. O Jemenu se nehovoří, protože to napadly Saudské Arábie a Katar. To jsou věrní souputníci z Američanů a dávají jim lacinější naftu. A hlavně se hovoří vždycky o státech, kde je ropa. A protože v Iránu jsou druhé největší zásoby ropy na světě po Venezuele, protože o Rusku se neví, kolik jich tam je oficiálně. Tvrdí se, že já jsem četl nějakou informaci, že tam na tom dálném severu, to je na té Sibiři a potom ještě víc na té Arktidě, kterou oni mají jako ve svých teritoriálních vodách, tak že tam je tolik ropy, že by to vydrželo světu na 150 let. Ale oficiálně se o tom nehovoří, ale zase každý by chtěl sežrat nerostné bohatství Ruska, proto jsou ty tlaky na Ruskou federaci. No ale v Iránu je druhý nejvyšší zásoby ropy a navíc, na rozdíl od Venezuely, to je ropa, lehká ropa typu Brent, podobná jako je norská ropa. Tedy ta nejvyšší kvalita, která nepotřebuje před zpracovávání při rafinaci, jako je u té venezuelské. Je tedy kvalitnější a výroba těch produktů je racinější. No a to Američani potřebují. A tak dělají všelijaké ty kroky k tomu, aby tu válku rozpoutali. Pod falešnou vlajkou samozřejmě. A to, co se stalo v Ománském zálivu, tak to je přesně totéž, co se stalo kdysi, já už jsem o tom hovořil, co se stalo kdysi v Tonkinském zálivu, kdy si Američani sami střelili do torpédoborce, obvinili z toho pohraniční severovětnamské čluny námořní, a vypukla válka vietnamsko-americká. Teprve po x letech nedávno byly odtajněny všechny tyto informace a dokonce američtí novináři to napsali a dostalo se to přes sdělovací sítě do celého světa, kde se přiznali teprve nedávno, že to byl útok pod cizí vlajkou, to znamená, že to bylo zinscenované napadení americké lodi válečné. Zinscenované samotnými Američany. A teď se podívejte. Proč by napadali Iránci japonský tanker, když Japonsko je jeden z mála západních nebo prozápadních států, které kašle na nějaké sankce a bere od Iránu ropu? Vždyť oni, kdyby tohle udělali, tak by museli být padlí na hlavu, protože jeden z mála států, který kašle na americké sankce, tak by si takhle naštvali. Proto si Američani vybrali ten japonský tanker. Aby tam byl rozkol mezi
Japonskem a Iránem. Další věc, ten ministr Pompeo, já pochybuji o tom, jestli je vůbec normální, tak tam hovořil o torpédech. Ale hořilo to nahoře na palubě. Torpéda přeci nebouchají, neskáčou nahoru na palubu. Torpéda střílí do lodi pod čarou ponoru. Pak tam bylo zase řečeno, že byly vidět nějaké létací objekty. Co to tedy bylo? Irán takovými prostředky zatím nedisponuje, aby z těch člunů tam lítali nějaký rakejtle, jako lítali tomahavky na Idlib. Takže je to podle mého názoru, je to zase jenom útok pod falešnou vlajkou, provokace a mám veliký strach, aby se to tam nezvrtlo. Teď se musíme na to podívat trošku geopoliticky. Nedávno, když byla v Petrohradě ta schůzka ekonomická, kde bylo 27 států, tak tam podepsal Vladimír Putin s Xi Jinpingem spolupráci nejenom ekonomickou, tedy hospodářskou, ale i o tak, a bylo to velice dobře napsané, o ochraně, vzájemné ochraně národních zájmů a investic. A protože jak Rusko, tak Čína mají zájmy v Iránu, navíc Irán má s Čínou podepsanou bilaterální dohodu o vzájemné vojenské pomoci, tak teď, kdyby napadly Spojené státy Irán, tak by záleželo na postoji jak Číny, tak i Ruska. Čína má smlouvu podepsanou. Jednalo by se o to, jestli by eventuálně nešla anebo šla kvůli Iránu do konfliktu, který by přerostl v celosvětový jaderný konflikt. Toť otázka. Na druhé straně jsem včera četl, že američtí bývalí, třeba bývalý vrchní velitel amerických sil v Evropě, má takové řecké jméno, Spiridinis nebo jak, ale další, tak už tam vážně hovořili a rozvíjeli plány, dokonce vojenské plány, že by Spojené státy byly schopny válčit na dvou frontách. Na východní frontě proti Rusku a na jihovýchodní frontě proti Číně. A když si vezmeme do historie, tak vždycky, a to už od doby Julia Cezara, jakmile se některý stát rozhodl válčit na více frontách, vždycky prohrál. Bis Caius Julius Caesar ve Velké Británii. Začal tam válčit proti Skotům, proti Keltům na dvou frontách a stavěl sice Hadriánův vál ohromnej, to stavil císař Hadrianus, nicméně oni potom odtamtud museli odtáhnout a vysídali je Normani. Takže, a zase jenom proto, že válčili na dvou frontách. Takže já nevím, jestli by Spojené státy byly natolik silné, aby mohly takové dva vyspělé kolosy, jako je Ruská federace a Čína, jestli by dokázali porazit. Nicméně se domnívám, a mám z toho obavy, protože by poraženým byl jenom jeden. A to by byl svět, zeměkoule. Z toho mám obavy. Takže, paní Marie, také z toho mám strach. A co se týče, teď jsem četl velmi zajímavý názor na, četl jsem takový článek o velmi známém indiánském náčelníkovi Geronimovi. Geronimo byl náčelník, který sjednotil několik indiánských kmenů, aby nebojovali proti sobě, tak jak to rozměšovali Američani, ale aby bojovali právě proti těm bělochům. A v indiánských kruzích ve Spojených státech je Geronimo, tedy ten náčelník, on tento Geronimo mu dole Američani, protože byl podobný svatému Jeronimovi. Jinak on se ve skutečnosti jmenoval zývající. Zýval asi.
ale oni z něj v podstatě dneska dělají blázna. Oni z něj dělají člověka, který to neměl v hlavě v pořádku. A je to právě proto, že dokázal sjednotit Indiány a proto se nehodí. Každý, kdo by dokázal sjednotit někoho proti Američanům, Spojeným státům v současné době, tak je špatný. A tak to bude dopadat i nadále. A znova říkám, tam to vypadá velmi špatně. A teď bude také záležet na to, jak se k tomu postaví Irán. Protože v iránských teritoriálních vodách je tzv. Hormuzský průliv, který je velmi využívaný všemi loďmi všech států za poplatky samozřejmě. Ale pokud by ho Irán pro Spojené státy uzavřel, no, tak by možná dopadl jako Grenada. Uvidíme, ale znova říkám, bude velmi záležet na postoji Číny, hlavně Číny a potom i Ruska. Tak ještě k tomu máku s Michalem Tučným přidám perličku ze vzpomínek pamětníků. V osvobozené americké zóně v západních Čechách nabízeli naše hospodyně americkým vojákům buchty a koláče s mákem a oni zděšeně odmítali. Pak neuvěřitelně přísledovali, jak to, že to děti baští a nic jim není. Tak to zkusili a pak prý se po nich mohli utlout si, píše Jirka. Tak tohle tu zkušenost já nevím, ani jsem to nikde nečetl, ale fakt je ten, že řeknu vám to asi tak, Sonja tady měla na návštěvě příbuzný z Ameriky s mladýma klukama, který se vytahovali, jako měli plavat a když se šli vykoupat do Sázavě, do Berounky, tak ty kluci byli naprosto v šoku, že tam je proud. Oni totiž nikdy v životě nebyli v řece a uměli plavat jenom z bazénu a tak se do ty řeky báli. A navíc viděli živý prase. V životě poprvé. Byl to pro ně takovej šok, že na ten dvorek, kde byl ten chlívek s tím prasetem, nechtěli vůbec jít. To jsou Američani. A s tím makem já tomu docela věřím. Dneska já jsem četl nedávno právě někde na internetu, že přijeli nějaký Američani a tady sem k nám a tady jim nabídli taky nějaký buchty s mákem nebo něco takového. A oni se strašně divili, jak to, že to u nás není zakázáno, když mák je droga. Protože oni tam tvrdí, americké úřady, že mák je droga, přitom je to nesmysl. Droga je to, co teče z nezralých makovic, ty se nařizávají. Ale ty psemínka, tam přeci žádná droga není. A jak se dávali těm dětem vývar z makovic, tak to bylo z těch nezralých makovic a tam bylo trochu toho opia a ty děti potom spaly. Když se to dávalo častě, tak blbly. Tak, podíváme se na další. Že si většina lidí na světě nechá věšet bulíky na nos a teď si říkám, že si my lidé kolikrát nevážíme sami sebe. Ale mně se zdá osobně, že lidi ani neví, co to je. Já mohu říct si i sám za sebe, že též si někdy nevážím sám sebe, protože jsem moderní biorobot. Utáhli nás na peníze a peníze mezi lidmi vyvolávají nenávist, zlobu a já ještě nevím, co všechno možné. Ale zároveň si to uvědomuji, ale nevím, jak z toho kruhu se dostat ven. Přeji příjemný poslech, příjemný večer všem, kamioňák Václav z Anglie. Pane Václave, my jsme tady měli nedávno jednu dámu počínajícího středního věku, no dá se říct ještě mladou, a můžu vám říct, že to, co nám tady vyprávěla, tak já jsem z toho byl tak šokovaný, že jsem to nemohl poslouchat a abych nebyl neúctivý, tak jsem se vymluvil, že musím mít ženě sebrat prádlo, aby nebylo přeschlé a odešel jsem. To je přesně ono, co jste tady popisujete. Peníze se pro určitý druh lidí staly smyslem života, bohem. Klanějí se zlatému taleti, abych byl v kontextu s historií. Nic jiného, bez skrupulí. Máš manžela, který málo vydělává, není vysoce postavený, pryč s ním. Koho si vemeš? Koho?
nějakého úspěšného podnikatele prachatýho. A co tomu řeknou děti? Budou si muset zvyknout. Zkrátka, bylo to něco tak otřesného. Klasický produkt současné doby. Citově plochý jsou ti lidé. Oni nemají respekt a úctu ani sami před sebou. Natož pak před někým jiným. Láska k dětem. Mají všechno, na co si vzpomenou. Materiálně. Ale že jim třeba nečtou pohádky, protože na to nemají čas. Že jim třeba nejdou ukázat, jak je nádherná jarní rozkvetlá louka, anebo jak je to krásný, když se v letě pobouřce s nimi jde brouzdat do kaluží. Kdo z těch malých dětí dneska ví, jak jsou kaluže pobouřce nádherně teplé? Nikdo. Protože to nedělají na rozdíl od nás. Já jsem se svými vnoučaty to nedělal. Jakmile byla v letě bouřka, tak jsme šli brouzdat do kaluží. Je to nádherný pocit. To se dneska neděje. Kolikrát se těm dětem vypráví? No skoro nic, protože ty lidé nic neznají. Uznají vydělávat peníze. Musím dělat teď pohovory na nějakou zahraniční firmu. Budu mít 4 000 euro týdně. Za 4 000 euro týdně prodá vlastní děti. To je česká budoucnost. Je mi to líto. Tak další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapal. Povyprávěte o té pálící se složce VH. To jste dostal avízo, že se tam pálí nějaké dokumenty. A ještě jsem se chtěl zeptat, jestli budete zvát pana Berana. Bylo by zajímavé povídání o Černobylu a Fukušimě. Pamatuju, že po tsunami tam zůstalo 50 dobrovolníků. Posluchač Honza. O té složce Václava Havla, který se pálil na Zbraslavské skládce, jsem dostal avízo od tehdejšího moderátora pořadu Aktuality, který potom dělal se mnou v jedných novinách. Tak on byl od nás města a dostal jsem avízo, že oni to dostali od někoho, takže jsem se tam měl podívat a na vlastní oči a někde bych, vlastně nemám ty fotky, protože jsem to dělal a ty fotky jsem odevzdával do redakce, tak v té redakci by to snad v archivu bylo. Tam jsem na vlastní oči viděl a taky to ukazovali i na těch aktualitách, jak tam hoří složka s nápisem Václav Havel, ale těch složek tam bylo pomalu celý auto, takže tam se pálili. A my jsme tam přišli spolu s tím týmem těch aktualit, s kameramany a byli tam ti zvukaři, moderátoři, protože tam natáčeli i ten praskot toho ohně. Ale vydrželi jsme tam asi tak 3 minuty, než přišli ty policajti a vyhnali nás. Ale viděl jsem to na vlastní oči, na Zbraslavské skládce tam hořel spis Václava Havla. Tak pana Berana. Pana Berana si jako odborníka na atomovou energii mohu pozvat. Já proti němu vůbec nic nemám. Já jsem jenom tvrdil, že to byla taktická chyba SPD, že pana Berana jako bývalého velmistra zednářské lóže československé, která není sice napojená na ten zločinecký Velký Orient, sídící v Paříži. Nicméně to byl velmistr, i když ho vyhodili pro jeho názory, takže to byla chyba. Ale na druhou stranu je to, a proto ho tam zase dali, že to je jeden z největších odborníků na energetiku tady u nás. Já se můžu s panem Beranem domluvit a můžeme o tom udělat pořad. Není to vyloučené. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Vladimír, já zavolám až v dalším pořadu, až tam budete mít hosta Martina Konvičku. Určitě se budete bavit ohledně letošní piety v Lidicích. S pozdravem, Leoš Budský. Můžete zavolat, pane Budský, já už jsem o tom hovořil i dneska, ale budeme se o tom taky bavit. Ale hlavně se budeme bavit o tom, čeho se už dotkli naši posluchači a co jsem vysvětloval, a to je o tom, jak neskutečně se zvedla cenzura u nás. Jak neskutečně se začaly rozšiřovat mezi lidmi úmyslně nenávisti. Dnes ty sluníčkáři a ti milion chvilkaři
Nás, kteří to vidíme střízlivě, tak oni nás doslova nenávidí. A vážení, já se ohromně obávám jedné věci. Já jsem to zažil, už jsem to tady říkal, zopakuju to. A to je davová psychóza. Když jsme vyhráli nad ruskými hokejisty 4-3 tehdy, tak myslím, že to bylo v 69. roce, tak mě jeden můj kamarád, já vylít před barák a jásal jsem, rakety tam lítaly a najednou jel auto, jeden kamarád zastavil a říkal, jedu do Prahy, pojď se mnou. Tak jsme tam s bráchou do toho auta skočili. Jak jsme byli domácím, bez bund, jenom v takových lehkých svetrech, v mikinách. A jeli jsme do té Prahy a řízením osudu jsme se dostali k Aeroflotu. Bylo to krásný ten večer nebo ta noc. Tramvajáci si dali české vlaječky do tramvají. Vždycky čtyřikrát cinkli, jedno cinknutí kol v ruské síti. A najednou, a tam kousek od Aeroflotu se dělal podchod. A byly tam dlažební kostky. A najednou se tam objevili dva kluci v kožených bundách. Mladí kluci ve stejných kožených bundách. A přinesli si tam sebou kostky dlažební a nic nekřičeli. Najednou začali s těma, každý měl dvě, začali těma kostkama házet do toho velkého výkladu toho ruského Aeroflotu. A já jsem viděl, co dokáže davová psychóza. Ti lidé, jako kdyby na ten poput čekali, vrhli se na ty kostky složené u toho podchodu, v prdu letu byly kostky rozebrané a celý ten výklad a ta prodejna Aeroflotu byla rozmlácená. Davová psychóza. Nebýt těch dvou kluků v kožených bundách, tak jsem přesvědčen, že by si nikdo toho Aeroflotu ani nevšiml. Ale stačil jeden, dva a už to jelo. Byl totálně rozbitej. Nesmysl. Ten Aeroflot za to nemohl. A já mám strach, vážení, aby na těch různých demonstrací, těch milion chvílek, aby někdo neudělal něco podobného. Ta davová psychóza, to je spouštěč. To je smačknutí spouště u kulometu. A pak by ten dav šel. A já se obávám, že kdyby tam byl, naštěstí tam nejsou lidi, kteří proti ním protestují, ale kdyby se tam objevili náhodou a ten dav by se tam objevil někdo v kožené bundě anebo v jiném stejném oblečení, který by na toho člověka nebo na tu partu lidí zautočil, tak by to tam byli mrtví. 17. listopadu to museli zinscenovat se Zivčákem, který hrál s mrtvého studenta Martina Šmída. Samozřejmě to do éteru, do světa roznesl pan Úl, manžel paní současné ombudsmanky, skvělé promuslimské ombudsmanky Šabatové, že tam byl mrtvý Šmíd. A jelo to. Do té doby se nedělo nic. Jakmile se objevilo, že tam utloukli policajti studenta k smrti, tak to jelo. A já se bojím, protože vím, že oni něco podobného chtějí vyprovokovat 17. listopadu. Toho dne nebudeme slavit 30, nebo budeme vzpomínat 30 let od událostí na Národní třídě. A já se obávám, že oni budou chtít svrhnout legitimně a legálně zvolenou vládu a budou chtít dosadit tahle ulice, tihle paviáni žvoucí, budou chtít do svých pozic dosadit ty, který jsme svými volbama vykopali. Kalouska, Schwarzenberga, Stanjuru, Petra Fialu, Němcovou, Kocába a podobné hajzly. Pokud se tohle stane, vážení, já z toho mám ohromné obavy. Ale pokud by se tohle stalo, tak je s námi naprostý konec. Protože musíme si uvědomit jednu věc. Máme my normální před sebou
dvojí volbu. Oboje dvoje volby jsou špatné. Buď se postavíme za vládu Andreje Babiše, kterého já nemusím, on si bude sice krást, přikrádat a vydělávat, ale zároveň trošičku oponuje islamizaci České republiky, kterou na nás tlačí Evropa, Evropská unie, a je to špatné. A nebo se postavíme za to, aby byl odstraněný ulicí, revolucí, dosadí se tam Kalousek, dosadí se tam ty, kteří nás okrádali, a všechno to, co jsme dostali teď, jako republika, tak všechno bude pryč. A zase, vzpomeňme si, Kalousek byl ten, kdo zadlužil český stát největším schodkem v historii samostatné republiky. Přes 110 miliard korun. Pan Kalousek. Druhý, který poslouchal rozkazy notičky, stejně jako pan Kalousek, a zadlužil druhou nejvyšší příčku zadluženosti, byl pan Sobotka, co by ministr financí. A byli to tito pánové, kteří za pakatel prodávali ohromné majetky. Pan Kalousek prodal za pakatel kasárna, tam, co byl tank na Smíchově, a ještě administrativními kroky svých všelijakých náměstků, nikdy ne on sám, ale svých náměstků, kteří pod hrozbou vyhození to museli udělat. Oni to udělali a stejně o tom vyhodil, aby to nebylo na něm. Tak třeba ty smíchovské kasárna, ta firma dostala nejenom, že zadarmo nakonec, ale my jsme jim jako stát museli po arbitráži platit ještě nějaký desítky milionů korun, protože se slíbilo, že kasárna budou vyklizená do určitého data a do toho data se ty kasárna vyklidit nebylo v lidských silách možné. A právě proto se to udělalo, to datum. Takže my jsme jako penále zaplatili ještě víc peněz, než jsme v kupní smlouvě za ty kasárna dostali. To je pan Kalousek. A pan Sobotka, OKD, pan Bakala, byty, stačí. A tito lidé by měli být tou ulicí dosazeni zpět. Je to tragická volba, protože být pro vládu oligarchy se mi nechce. Ale je to pořád menší zlo, než dát těm hajzlům, co nás tady chtějí totálně zničit, mimo volby, prosím pěkně, mimo vůli národa, jenom zásluhou pár desítek nebo stovek tisíc idiotů. Je to těžké dilema. Já vím, že já osobně, kdybych musel se rozhodnout, tak já budu proto, aby tato vláda Andreje Babiše vykopala sociální demokracii, aby Andrej Babiš dostal odvahu vzepřít se Bruselu a vyhodil Bruselem a hlavně Berlínem nadiktované sociální demokraty, kteří škodí, jak můžou. A škodí mnohem víc, než když byl premiérem Sobotka. Jenomže uvědomme si jednu věc ještě. Pan Babiš postavil největší fabriku na umělá hnojiva v západní Evropě, protože chce ovládnout obchod se umělými hnojivy. Má to samozřejmě zaúvěrované. Ta fabrika stála 1,2 miliardy euro. Kdyby on se vzepřel Angele Merkelové, tedy Německu, které řídí Evropskou unii, anebo po skoku Junckerovi, tak by ho ty německé a další banky, které jsou propojeny, všechny nitky vedou k Rothschildu, který dosadili třeba Macrona, tak by ho totálně zničili. Je otázka, jestli by se nechal raději totálně zničit a bojoval by za vlast, která není jeho, anebo jestli by se na tu vlast, která není jeho, vykašlal a snažil se zachránit si krk a svoje impérium. Já jsem přesvědčený, že by se snažil zachránit svoje impérium.
Ale pokud bychom se postavili proti němu a podporovali ty v podstatě vlastizrádce z milionu chvílek, tak by to bylo ještě horší. Nejenom, že by tady otevřeli dveře do České republiky islamizaci do kořán a všem zákonům, které se teď daří buď pozdržovat, anebo nepřijímat, ale oni by zároveň totálně vykradli ten zbytek toho, co tato vykradená kolonie s názvem Česká republika ještě má. Vážení přátelé, je to těžká volba, ale je to tak. Tak já se omlouvám, někdo mi tady volal, já jsem se nekoukal na telefon, tak bych prosil, abyste mi zavolali znova, já se na něj už budu dívat, na ten telefon, protože je vypnutý zvuk. Tady mi píše paní Marie, teď kasárna Hra Kalouska se stejným osudem byly na náměstí republiky. Jo, na náměstí republiky. Já jsem řekl na smíchu, ale tam byl součástí, byly i kamaji na Smíchově byly taky kasárna, který se do toho stál. Tam byl archiv nějaké vojenské a ty se jako komplet se to prodávalo celý. Já vím, že to tam bylo takhle dohromady. Ale ty kasárna byly, ty veliká kasárna byla, máte paní Marie pravdu, byly na náměstí republiky. Takže to jsou tyhle ta svinstva, která by se chtěla dostat zpátky k moci. Bez voleb, protože lidi by je nezvolili. Tak tady mi píše děda a babi. Vážený pane Kapale, o čem nyní hovoříte, tak nejenom toto, ale invalidům se strhává ze mzdy 25%. Mně to dělá až do dneška 1200 korun za měsíc. Při minimální mzdě. Zdraví Ladislav. A to již od převratu. Samozřejmě, já teda nevím. Takhle, ano. Pokud invalidi dělají, tak měli mít snad nějakou daňovou výhodu. Já nevím, já jsem se o to nikdy nezajímal, abych se vám pravdu přiznal, protože vím, že tady existují obchodníci s invaliditou, že zaměstnávají invalidy, protože na ně mají daňové úlevy, tak já to budu muset zjistit. Ale zkrátka jsme tady opravdu ovce, které se musí stříhat. A to už hrozně dlouho. Tak. Máme tady další SMS-ku. Já se tady musím dát ten telefon, abych na něj viděl, kdyby náhodou někdo volal, protože za 4 hodinky budu muset končit. Tak se podíváme, co mi to tady poslali. Tak mám tady pár takových, no řekněme, pravd. Spojené státy evropské vznikají úplně stejně jako Spojené státy americké. Vyhlazením původního obyvatelstva. Spějeme k tomu. Za dobu jen 239 let své neblahé vlastní existence vedly USA 222 let s někým válku. Jenom celkem 17 let z celé své ponuré historii neválčili USA s žádnou zemí světa. Tedy jen 7% z celé své prosvět tragické historie prolížili bez krve prolití a válek. A já dodám, že od 5. května 1945 neuplynul ani jeden jediný den, kdyby Spojené státy nebyly až do dneška ve válce. Protože jakmile skončila válka s Japonskem v srpnu, okamžitě začala válka v Koreji. A další mezi menší, já jsem tady měl, a zase je to v archivu, 200 let americké agrese, kde jsem popisoval od jednoho už nežijícího autora, jsem to dostal, kde se popisují jedna každá agrese Spojených států. Tam to bylo naprosto zřetelně popsané. Ten člověk si s tím musel dát ohromnou práci. Tak. A tady se píše, že teď, co říkal Vladimír Putin. Žádní uprchlíci neexistují. Jsou jen islámští a afričtí migranti, aby zničili evropskou civilizaci. Žádná ruská hrozba neexistuje. Je jen silná, suverénní země, která si buduje vlastní budoucnost
bez židoamerických bankéřů a chrání si svoji suverenitu. Neexistuje ani tzv. Mezinárodní terorismus. Ten si vytvořili CIA a GRU, aby strachem ovládli obyvatelstvo obou kontinentů a vytáhli peníze z Kongresu USA na útočné války. Žádný zlý Bashar Assad neexistuje. Kultivovaný, vzdělaný prezident suverénní Sýrie se nenechal koupit a nedal svoje ropné vrty Američanům dobrovolně. Nedovolil jim takzvané arabské jaro. Neexistuje ani žádná ruská okupace Ukrajiny. Ukrajinu ničí chazarská oligarchie, která pracuje pro USA židovský kapitál. Stojíme na pokraji války. Všechna hlavní média lžou na objednávku. Všichni ty lži a špínu vidíme a cítíme. Bohužel zastavit to může už jen Vladimír Vladimirovič Putin. Prohlásil to George z Donbasu, Novorosia. Tak další tady je, podívejme se. Tady jsou fotky. Je tady fotka Paříže a migrantské zabrané území s chatrčema. A hlavní město Nairobi, Kenya, tedy slum, ne ten, a je to naprosto stejné. Stejní lidé, stejný tým. Takže Hospodářské noviny, že jsou dezinformační hnůj. Tady máme telefonát, tak já jsem si ho všiml, teďka tak ho vemu. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, tady Otoman Zlínský. Zdravím. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Výborně, proč máte problémy s tím telefonem, tak aby jsem nemluvila. Ne, my tady, vy mě slyšíte špatně, ale tady já do vysílání to jde perfektně. Všechno dobré. Takže, pane Kapele, jedna technická, sice k tomu rušení těch alternativních stanic a těch internetových a tak podobně. Řekněte posluchačům, že jestliže je někde problém, tak je vždycky zatím, vždycky je to v jejich počítači, práci s počítačem a tak dále, protože já se nikoho nechci dotknout, ale zejména ta počítačová gramotnost posluchačů té alternativy, hlavně těch starších, je základní, řekněme, já nikoho nechci urazit, jo. A oni při práci s tím počítačem a při tom rozdání a tak dále ani netuší, kde všude a jak se může dostat při přeposílání mailu a tak dále, kde všude může dojít nějaký vír, který si už potom udělá svoje. Já to zkrátím takto asi, já bydlím 50 metrů od toho vysílacího bodu. A já nemám vůbec žádný problém. Za 2 měsíce do vás poslouchám, tak nikdy žádný výpadek nebyl, takže asi tak. Já jenom radím, vždycky máte pravdu, pane Zlínský, já jenom tvrdím jednu věc, ono totiž, když i tam ti útočníci do toho něco zapošlou a ti lidé si to nevyresetují, tak se jim to potom znova opakuje. To znamená, před každým vysíláním anebo posloucháním svobodného rádia by to chtělo vyresetovat počítač a bude to o mnoho lepší. No, víte, ono je to ještě tak, že třeba samozřejmě virový a antivirový průmysl, to je obrovský gigant na peníze, to je další odvětví. Oni kolikrát jdou ruku v ruce spolu, jo? To znamená, no. Že rozumíte mě, takže já chci říct, že dneska je to takové, že prostě může se vám do toho počítat dostat jako Skypem, jo, třeba Skype to je největší přenašeč viru, takže důležitá je kvalitní antivirová ochrana a ani ta není 100% zaručená. Máte pravdu, my máme naše počítače dvojnásobně jištěné a tím, co bylo odborníky ohodnoceno jako nejlepší. A je to dost drahé, ale musím říct, jo? No jistě, že já vím, že je to drahé. A teďka ještě jednu bych chtěl, co se týče toho pana Blažka. Jak jste říkal, že s růzovenou čekáte, kdy se objeví někdo nebo skydání špíny na pana Blažka. Ano. Tak já vám něco řeknu, pane Kapele. Vy jste v otevřené válce s tím vaším sousedním vysílačem z VCS. Vy se jmenujete i oni, i vy, si říkáte jeden nejmenovaný, ale
vy všichni a všichni posluchači ví, o koho jde. A problém je ten, že vy se všichni znáte, třeba vy jste byli kolegové, a je to vaše věc, já jenom komentuju ten stav. A vy jste v otevřené válce, ale ta válka je paranoidní, protože zatímco vy dva generálové a vždycky generálové, možná, když jste dobylo nějaké území, tak v podstatě byli kolegové, jo, to byla diplomacie. Tak dobře, vy tak můžete fungovat, ale nejhorší je, že vy máte důstojníky, což jsou ti vaši hosté, a počínají těmi důstojníky a vojskem, to jsou vaši posluchači, tak to jsou všichni, ať se na mě nikdo nezlobí, tak už tam je menší nebo větší dezerce. Vám přebíhají od svobodného vysílače CS k svobodnému rádiu posluchači, na svobodném vysílači mluví tak a chlácholí a libují a nebo podsouvají se těm, co vlastně tam jsou, konkrétně pan VK, pak přijdou k vám a zase pochlebují třeba vám. A už v tomto smyslu, jo, vy ještě navíc říkáte i hláska, že se neposloucháte a tím pádem vy vlastně nemáte ani nějakou špionáž. A potom nevíte, že třeba s tím panem Blažkem, když se vrátím zpátky, tak už tam byl posluchač, který chodí i k vám a taky vypadá velice poplatně vám, tak tento posluchač na SVCS říkal, že pan Blažko, a teď se podržte, je bolševická guma. Tak to už dávno začalo tady toto, víte. A to je na tom to nejsmutnější. To znamená, že tady musí být nějaké, jak říkám já, morální věci, kdy v tom se ani práce nevyzná, tak asi. Já jsem nereagoval na žádné vysílání, já jsem reagoval na článek, protože mě na to upozorňovali a volali mi dokonce naši posluchači, protože se cítili dotčený tím, že na Aeronetu bylo napsáno, že jenom díky jim byl pan generál Blažko zvolen do Europarlamentu, ale ono to tak není. Tak já vím, já jsem to slyšel, já to spouštím ze záznamu, já jsem slyšel pátek, jak to ten VK říká, tak já jsem malý spadl ze židle, to přesně jak říkáte vy, já to vím, protože on poslední den, ten pátek, poprvé to jsem taky brkal, říkám, to asi mu dal někdo s odpuštěním před pusu, ale on poprvé před těmi volbami blahořečil SPD a říkal, ať lidi volí pana Blažka, jo? Ano. Já jsem říkal, to jsou změny teda, jo? Ne, to je taktika. No, já vím, i to jsem slyšel od vás, samozřejmě to je v pořádku, já tomu rozumím, jo, já mu nevěřím tomu člověkovi, ale chci říct, že on takto, jak vy říkáte, že on se prezentoval, že se zasloužil o zvolení toho pán Blažka, to je samozřejmě stupidita, protože když už bylo řečeno, a bylo to i u vás po těch volbách, kdo na to má zásluhu, tak já vám řeknu, kdo největší, no jednoznačně vy, svobodné rádio, jednoznačně, to jako je bez diskuze. No. Takže tak, to jsem chtěl tyto dvě věci, nebudu vás zdržovat. Přeju všechno dobré a mějte se. Mějte se hezky, díky a nashledanou. A jenom ještě jednu věc, ale oni, my to víme a nic proti tomu nemáme, protože my jsme jinak zaměřené rádio a některé pořady na svobodné vysílači jsou skvělý, nebo skvělé. A já osobně bych neměl problém si s panem Hlávkou jít na kafe. Jo, to není žádný problém. Mě jenom vadí špinění SPD 2 měsíce a pak honem to otočí a když viděl, že asi uspějí, jo? No jo, ale je to, já vám rozumím. Já vím, že tam, já nekomentuji pozady, které okrytení, já se bavím, to znamená, chci říct takto, jestliže budu provozovat na jednom webu rybácký kroužek a teďka kroužek pletení a vaření a takové, tak tam je to diskuze, jo? Ale jestliže bavím o politických věcech a politika volně přeloženo je vlastně zpráva obce nebo něco v tom smyslu, tak tam asi musíme táhnout, když jsme alternativa, jak kdyby za jeden pro vás. A chci říct teda, že není možné, že samozřejmě pod střechou pana Hlávky se dělají třeba dobré pozady, ale určitě pod střechou pana Hlávky se prostým způsobem dehonestuje SPD, jehož vy jste jaksi mediální partner. A v tomto ohledu bych možná s tím panem Hlávkou šel na kafe, ale moc upřímné by to nebylo asi. Tak jsem vám to chtěl, rozumíte mě. Víte, já se domnívám trošičku, to vidím trošku jinak. Mně je úplně jedno, koho a co si tam kdokoliv bere a dělá. Mně vadí osoba anonyma, jo? Proto jsem s ním nerad dělal pořady u nás a tady skončil.
protože mě začalo vadit za prvé odhalení se a za druhé, že je to člověk, který skrývá svou identitu. A je to, ať si tam dělají, co chtějí, ale rozumíte, mě vadí, že se tam manipuluje proti vlastenecké straně. No a to je podstatné, to je strašně podstatné. A to je to podstatné, takže já musím stát na straně té jediné vlastenecké strany, která je v parlamentu a musím ji vždycky bránit. To se nedá nic dělat. Ano. Jasné, já vám rozumím, to je v pořádku, takže braňte i před tím panem Hlávkou a proto já bych ji bránil tak, že bych prostě na to kafe s ním nešel. A to jsem já vám to nevyčítám, já jenom říkám svůj postoj. Ale v této věci ještě vám řeknu jednu věc, to ještě chvíličku, prosím vás, v této věci, abych to nezapomněl, s tím panem Okamurou. To tam bylo taky, oni už ví, jo, že pan Okamura u vás ho vyzval, ať klidně dojde do studio a tam si pokecají jako chlapi rovní z Roniví. A víte, jak to komentoval? VK ne. A má pravdu, ale má pravdu. On říká, já jsem nic oficiálního nedostal. Jo, a to zkrátím, on to komentoval možná ještě 2 minuty, jo, ale je to pravda, takový nějaký výkřik do éteru, jestli se pěkná věc, ale pan Okamura ví, že pan VK má nějakou přinejmenší mailovou schránku, ať mu tam napíše, ať ho vyzme, ať to udělá, má vlastně i kontakt na pana Hlávku a řekne, pane Hlávku, já chci jít v pátek Jiráskovi a konfrontovat se s tím VK. A pak to má úroveň, ale tak to tak nechce. On řekl, on to odpálkoval, ale vydržte, on to odpálkoval a řekl, já o ničem nevím. Jistě, ale on to ví, protože nás poslouchá, ale já vám řeknu ale jinou věc. Proč by chodil, kdo, on nechce jít s anonymem do pořadu svobodného vysílače. On chce, aby přišel sem do studia, jo, a aby to věděl, s kým má tu čest. Rozumím tomu, ale ale to máte dobrý to nápad, já mu poradím, aby napsal oficiálně na přesně ten tak, mail. Přesně aby tak, se nemohl vymlouvat. Přesně tak. Díky za to. Mějte se. Jo, mějte se vy taky, naschledanou. Naschledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dneska všechno, protože máme 7:45 a já musím, ještě tady mám sláva rodu, zdravím všetkých. EU Sojuz si rozvracet nedáme, s EU Sojuzem na věčné časy a nikdy jinak. Buduj EU Sojuz, posílíš mír a tak dále. Podobnost čistě náhodná, že jo? Martin ze Slezska. Ano. Bylo to už přirovnané, Evropská unie byla přirovnaná jedním politologem, myslím, že se jmenoval George Friedman ze Spojených států, k bývalému Sovětskému svazu a on mu předpovídá stejný osud jako Sovětský svaz, jak dopadl, že se rozpadne zevnitř, čemuž by mohlo napomoci nejenom při tíhle, ale i při příštích volbách větší počet národoveckých, vlasteneckých europoslanců a rozpadne se Evropská unie zevnitř. Takže takhle to předpovídal, myslím, že se jmenoval pan George Friedman. Tak vážení přátelé, my si pustíme teďka pár písniček a navrčím na pana Martina Konvičku, pak ho v 7 hodin zavolám a doufám, že se nám to podaří, protože je v terénu a že budeme si moci nerušeně povídat. Tak pan Martin Konvička mi volá, ale my jsme ve vysílání, tak já to ještě vemu. Slyšíme se? Slyšíme se, haló? Haló? No, slyšíme se? Slyšíme se? Slyšíme se, ale až já teď vysílám jiný pořad. Takže jsme teďka vstoupili do jiného pořadu. Takže já zavolám na tenhle ten mail, ten Skype, až těch 19 hodin. Jo? Tak aby padlo to. Tak doufám, že to bude chodit. Pustím nějakou tu písničku.